dneska tady máme další random tuning s klukama. Jsme tady tentokrát ve trojici. Jo. Vítejte. Čar. Tomáši, to je fakt odporný auto. Sekačka prostě. Co jsi říkal? Au. Proč to zdí jako sekačka? Proč to zdí jako sekačka? Jo. Dobrý, já jsem uklidnil, kámo. Díky, že jsi uklidnil. Díky, že jsi uklidnil. Dneska jsme před Benis Motorsport, protože budeme dělat tuning zde. Proto vás, pánové, poprosím, abyste si otevřeli vaše telefony, jde se nakupovat, to máme všichni tak moc rádi. Uvažoval jsem. No, já si rád otevřu telefon, vole, až se respavnu třeba, díky. Uvažoval jsem jako nad autama, který bychom mohli vylepšovat, a já bych dal vlastně druhý a třetí řádek, jo? Okay. 1 až 6, protože někdo z nás si může třeba vybrat M-Team dodávku, když bude štěstí, a někdo z nás třeba něco dalšího. Proto tady otevřeme random number generátor. Tomáš? Protože mě zabil. Hej. Tak, dobrý, tak já jdu na to. To nebylo ani vidět. Tak jo, takže Tomáš vybírá první. Defaultní číslo je 1. 1 až 6, pravidla známe, vygenerovat. Tomáš získává číslo 5, takže je to D-klase Yosemite. Nebo ne? OK. 3, 4, 5, jo, je to správně. Rady, chceš jít jako druhý? Jasně. OK, klikáme. Rady získává číslo 4. Benefactor Glen, to vypadá jako Mercedes starej. Jako jo, ale ještě starší než ten tvůj. To ti možná trochu závidím. Jdeme na poslední auto, kterým bude číslo 5. No, to vyšlo 5, takže si beru něco jiného. Pravidla známe. Vygenerovat? Kam, vaše vyšla 4? OK, znovu. 5? Kámo, jaká je pravděpodobnost, že vyjde? A vyšla 3, OK, takže já jsem dostal empty dodávku. Takže měl jsem mít 5, 4, 5, ale to bychom měli všichni stejný auto a nebylo by to ono. Takže mám 3 a někdo tady bude muset, ty kráso, tady je ukázaná, jak se dá vylepšit, tak já ti říkám, tohle to nebude empty dodávka, tohle to bude budoucnost empty dodávka. Scooby-Doo Van 2.0, takže pojďte se všichni koupit defaultně, jo, nevylepšený, jo, a já musím něco nahradit. Moje dodávka je na místě. Kámo, co dělají ty hasiči? To vypadá fakt dobře. No, já jsem ti odpál auto, aby ti mohlo. Ale jo. Co dělají? Jo, no oni neumí řídit. Oni mají podstav a teď tam můžou právě i lidi, co nemají řidičák. Takže tady ten člověk nemá řidičák na C-čko, bohužel. No. Kámo, čemu on prostě jezdí a naráží do stěny? On prostě jako se nenaučil ještě ovládat to auto. Proč jsi z toho vzal v žlutý a ne v červený, můžu se zeptat? A proč bych nemohl? Tak protože piano naše je taky v červený barvě prostě. No to je, myslím si, že tohle je blíž, ne, ta barva? Ne. No, ona je taková vybledla, ok, uznám ti to. Byla by to spíše se oranžová, to je fakt. To je fakt. Tomáši, kde je tvoje auto? Jedu. Jo, pozor. Je. Yeah. Pozor. Pán má pick-up. Jo. Moc to nebrzdí. Moc to nebrzdí. Starý americký pick-up bych chtěl, to bych jako potřeboval. Jako sice ho nepotřebuju, ale jako potřebuju, rozumíme si. Potřebuješ další auto, který budeš hrát 40 litrů na 1 kilometr, rozumím. Ano, přesně tak. Chtěl bych si koupit tank, ale nemám s tím kde jezdit, takže jdeme vylepšovat, hoši. Teď je ta část, kdy začneme utrácet pořádný prachy. Ten tuning stojí tolik peněz. A kolik tě stojí ten tuning? Hele, 100. Oh. Upgrade Benis, to stojí 1 288 000, jenom upgrade na Benis Original Motorworks. Jo. Jo, tak jako ono to je potřeba, to musíme. Ty kráso, a já jsem dostal automatický lift kit, to je fakt dobrý, to je fakt dobrý. Sice se mi to auto sem nevejde, ale to nevadí. Dáme si armor, i když ho nevyužijem. Jo, kamu, k čemu bys si dával armor, to jsou vyhozený prachy. Nikdy nevíš, hraju to s tebou, Tomáš, a ty jsi vždycky hrozně agresivní typ, jo, takže... No to já, aha, proto mě Rady zastřelil jako první. Bo to já jsem tě nezastřelil. No, jako, možná se ho zastřelil jako první. Hele, nárazníky. Kam to jsou lži. Kráso, tady pomluvi. Se dá dělat věcí. Face bar bumper, okay, který se mi líbí nejvíc. Proč to má takový blbej úhel tohle? Líbí se mi to? Asi se mi to líbí, ten face bar. Mně se líbí ten chrom. Cože? 700 000? Že stojí jako ten základní upgrade? Za základní upgrade? No, no, ale v tom už něco je, Tomáši. Takhle. Heavy chrome grill, hood. Kapotu můžeme dát vented, to je příšerný.
Já bych ji možná klidně nechal v základu, mi by to asi ani nevadilo. Můžeme tam dát tohle prostě, jo, to je v klidu. Kamo, ten borec prostě vezme trubku, vole, vohne je do strany, dá tam černý konec a řekne si za to 10 000 dolarů. Kámo, co mu je? Yes! Zebra dash, to je ono, kámo. Tak to je, takhle by to mělo vypadat prostě. Takhle by měla vypadat naše dodávka. Jsem to věděl. Kámo, tak já jsem na to všechno přišel. Na všechno jsem přišel prostě. Včeraj jsem hezký. Hezký dřevěnej volán. Myslíš, že na něco přišel Tomáši, nebylo, že? Podle mě na nic reálně nepřišel, jenom to říkám. Já jsem na to přišel. Reálně jsem na to přišel. Já dělám prostě stejný design, jak kdybychom tu dodávku měli. Dobře. Tak teda my máme, ale chápeš. Ale tady je teda takových hezkých paint jobů, který my bychom vám... Já to teď taky projíždím a říkám si, jestli z toho něco použít, no. No tak já tady... Já mám hrozný teda, já nemám nic dobrýho přímo. Mně se tady líbí jako jedny, teoreticky. Záleží, jak moc nudný to auto budu chtít udělat, no. To je jediný. Dáme tam pořádný ještě zrcadla. Si pošetřím si. Headlights, xenony, jasně. Černou SPZ-ku respray, no a teď to bude přesně o tom, že já budu muset najít tu správnou hnědou barvu. Pískovou prostě. Kamu prostě, blud bude hledat, kamu Pantone, vole, kód prostě, aby to měl přesně stejný. No ale já bych chtěl. Bleached brown, to je moc zase. Ne, neříkej mi, že ten není taková. Tak uděláme víc hnědej, takovejhle, bronzovou. No, to by možná šlo. Už to vidím, to bude příšerný, Tomáši, co udělá. Kamo, proč by to bylo příšerný? Já dělám reálně absolutně geniální dodávku. Jakože nejste na to ready. Protože tě známe. Známe tě, kámo. Krásu, pak zase řekneš, že jsme udělali hrůzný věci a že jsme prohráli a všichni v komentářích napíšou, že mám nejlepší auto. Kámo, to se nikdy nestalo. Kámo, že se to stává. Kámo, to se nikdy nestalo. To se nikdy nestalo a jestli se to stalo, tak to musíme smazat, protože to se nestalo. Fakt. Aha, dobře. To tak se to nikdy nestalo. Když to říkáš? Když to říkáš, tak to říkáš. Jo. Yes! Ty vole, některý ty věci kámo, jsou tak, fakt drahý, what the fuck? Kámo, tak vy normálně jste skončili prostě, až uvidíte, jak ta dodávka vypadá. Normálně jsem vyhrál, já nemusím nic prostě. Dobře. Už teď je rozhodnuto. Když to říkáš, kámo, když to říkáš, tak to říkáš. Já ti budu věřit, jakože. Fakt, normálně, hotovo. Yes! Yes! To je ono, spoiler, chcem tam dát spoiler, ne, to asi nechcem, nepotřebujeme dát spoiler. Okej, okay. Zdráme dolů, liftem tam vzpůsobí. Tam oblíbený kola, kámo. Ty kráso, no tak hoši, vy vůbec nevíte. Jste skončili, jenom to říkám. Aha, dobře, tak jo. Jakože game over, vy vůbec nevíš nic, fakt. Vyjíždím ven, kde jste? Co to je za... Kamo? Kamo, what the fuck? Udělal jsem dodávku prostě jako M-teamovou klasickou. Celá zlatá, vole. No protože tam jak nebyla klasická? Ta hnědá, tam nebyla ta béžová, tak je prostě jako... Takže jsi tam dal matnou metalickou, vole... No ne, tak je to dvoubarevná kombinace prostě, jo. Kámo, když je to matný, to vůbec nevypadá jak ta naše dodávka. Ale ono to, až začne svítit slunce, jak to bude vypadat jinak, už se jako rozjasňuje. Hele, já vám něco ukážu. Co ani jeden z vás rozhodně nemáte, jo? Pojďte se podívat, pojďte sem. Jo, moment. No. Proč to vypadá jak vězeňská dodávka? Počkej si. Počkej si. Čekáš, Tomáši? Bum! Ty krávo, no tak to je... Bum! Ty vole. Stereo. To je příšerný. Jak to jako je strašný, kámo, proč to má ten leopardní vzor? Kámo, to je zebra. To je zebrovaný. Je to žlutá zebra, podívej se i na ty sedačky. Jo, bomba, absolutní prostě jako střela. Jo, je to liftnutý, vepředu to má tady jako prostě rampu, jo, má to drapáky, prostě pořádný offroadový kola, jo, vzadu to má prostě zahrádku, stejně tak jako naše dodávka. Ten infotainment zadní je fakt dobrý. Že jo, co je pro boha tohle, co si udělal tomu nebohýmu Mercedesu prostě rady? Kámo, ty jsi z něj udělal Marlboro auto. Ten interiér! Ty krávo, kámo, tak to, zvenku to vypadá jak Marlboro auto a vevnitř to vypadá, že tam někdo 40 let kouřil. Jakože, takhle to vypadá podle mě třeba u průměrného 80-letého důchodce před 20 lety. Co to má v kufru, ty vole?
To je hydraulika. To je hydraulika. Funguje tady ta hydraulika, nebo nefunguje? Já mám pocit, že já se nepotřebuji, jak to jako zapíná. Takhle. Protože tohle z toho jako minimálně je udělaný jako hydraulika, takže radioauto by teoreticky mohlo skákat, když by byla ta možnost. No a co udělal Tomáš? Tomáš, ty jsi neudělal dneska úplně hnusný auto, abych řekl pravdu. Oranžový interiér. Jsi zavřel, vole! Pěkný. Líbí se mi prostě ten rám pro větší tuhost karosérie. No. S tou nádrží, do který se nedostaneš. Protože ti tam jakoby stíní ta trubka. Ale dostaneš, vole, to přijde musíš zoraka. Mě tankovat bomba, jenom. Já bych fakt hrozně chtěl pick-up, aby se prostě mohli sedět všichni tři vedle sebe. Hlavně, že máš průduchy, Tomáši. Kde má průduchy? Prosím. Na kapotě. Jo. Jo, vidím to. A co je za problém? Ale, vole, chromový, vole, loga. Žádný problém. Všechno, vole, jako... Řekni, že to je špatný, prostě. Proč jsem tak blbě zavřel ten kufr? Vy jste myslím něco udělali? Ne, já jsem myslím něco udělal. Ty jsi mi stál na autě, kámo. Nestál jsem na něm. Ty jsi mi stál na přední kapotě. Nestál se ti, proč bych ti stál na přední kapotě? Tak proč se nedovřela ta kapota? Ale na tyhle otázky není čas. Teď bychom měli naše auta podrobit několika testům, jak to děláme vždycky. Už jsem na to přišel. Na co? Nice. Na tu hydrauliku. Nice, ty to můžeš dělat na dálku. Jo. What the fuck? Yes, to je ono. Kámo, vy jste mi rozbili kapotu. A tak si zajed dovnitř, co nechci to opravit. Ježišmarja, teď jsme přímo u toho. Zase zbytečně utracený peníze. Jo, dobrý, sedlo si to. Hele, teď bychom se měli nastavit navigaci. Jo, na flight school prostě, klasicky. Tak jo, tak pojďme se tady postavit. Wow, děkuji. Děkuji moc, Tomáši. Wow. A já jdu startovat pomocí flaregany. Dopadne flaregana, vyrážíme. Klasický pravidlo. Střel? Já ji nevidím. Jo, tamhle. Jerem! Ty krás, tak... Tak zdar. Tak Tomášovo auto má rozhodně nejlepší akceleraci. Co to je? Odpich, ty vole. No, já možná nemám asi nejlepší auto na závodění, když se to teď tak koukám. Ale třeba budu mít dobrý top speed, jako nemůžu podcenit svůj dodávku. Vole! Ajajaj. Minimálně budu mít lepší řídící skill. Takže... No, mě prostě nahulí. Jo, skvělý, a teď jsem blbě odbočil klidně. Ajajaj. Ajajaj, tohle je nepříjemné. Musíš to máš nejdřív rozhodit, kámo, prostě. Přesně, nejdřív rozhodit a pak porazit. No to má, nevím, jestli mě rozhodíš, jakoby s tvým malým autem. Ale, ne, tohle to ti nedám rady. Tohle ti nedám, nejpomalejší auto vyhrálo tak první výzvu. Kámo... Dobrý. Kámo, já jsem tak nahoře zaseklej v tom diamantu té dálnice, že já prostě jakoby tady musím objíždět 6x, abych se vůbec dostal ven, vole. No tak my na to je počkáme, to jsem tady první. Ne, co, jede se tady to na to. Teda... Tak to absolutně ne, absolutně kámo, ne. Kámo, on mě vyhodí ze silnice a pak mě nadhodí, vole, do toho. Jo, o mě se taky stačilo, já jsem tady trošku škobrtnul, jo, šel jsem přes boudu, nic vážného. Tyva, já jsem byl tak zamotaný v tom, že jsem tady musel, vole, půl hodiny objíždět okruh. No ale počkejte, jaký auto pojede nejlíp na Mount Chiliad, to je ta otázka. No tak to vyhraju, vole. No tak to jasný. No tak to vyhraju já, to je jasný. Mhm, tak jo. Ty jsi zdal, vole, offroad kola. No jasně. To je bastard. Ale ty, vole, defaultně, ty jsou za ten 1,25 milionu, co musíš zaplatit, tak ti to dá offroad kola. Rovnou prostě. Jo, myslíš, že to máš někdy přejede, nebo? Já už tady jsem, vole. Aha. Nastav si větší render distance, říkám, mi to s radím, vole, krát okola, vole. Už tady seš? Až teď. Dobrý. Tvoje gamingový video vypadá jako, že hraješ na kalkulačce, vole. Kámo, já mám rád prostě ten GTA 5 feel z doby, kdy to vyšlo. Jakože už to hráš na PS, co? Jerem, neeeee! Kámo, to není prostě neeeee! Jak není fair, kámo, co jsi to dobře vytunil, vole. Krás, to je hrozný. Musíš umět tunit prostě. Jo. Třeba je můžu porazit ve zpátečce? Třeba? Je můžu porazit ve zpátečce? Jako, to už se, silně. Takhle, už jsem vás porazil ve stylu, jo, to je jasný. Jo, tak to jo. To rozhodnou lidi samozřejmě, jo. To rozhodnou lidi, ale... No. Ono to moje auto ani moc nebrzdí, jako abych řekl pravdu. Ty kráso. Kámo, ten Tomášův odpich je prostě... Tak jo, tak, porazíš nás ve zpátečce, kámo, tak čumí. Tomášův odpich. Je absolutně nelegální. Tak pojď, ale Rady má dobrou zpátečku. Ale Rady má podle mě větší top speed tý zpátečky, no. Ne? Že jo? No. Jo, tě předjede, no. Asi jo, prostě ty nejvíc zbytečný test tak za 4 dětáčku. Pracovní dny, jakoby. Ale jako předjede. Ale přijede. Ale přijede. Já mám podle mě stejnou zpátečku, jak ty, Tomáš, protože se mi nevzdalo, až mi přijde.
No jo, vzal. Já jsem si teda jistý, že jsem vzal. No, tak možná jsem maličko vzal. Myslím, že máš jako lepší odpich, no. No, je, tak na, ne, no, nevím, jestli se mi vzal, víš. No, asi jo. Já tě ještě vidím zabukovanýho, že driftuješ, to je vůbec nejlepší. Ale pořád jakoby vlastně můžeme zkusit vyjet tu Mount Chiliad, protože si myslím, že tam bych vás mohl jako posekat. Jo, jo, jo. To se stane přesně, no. Jasně, vzal si prostě kam offroad kola. To bych vás mohl porozit, už. Jo, v dodávce, která jede, vole, asi tak 20 km za hodinu. Ale má grip. Má grip na offroad kola. Hele, jedeme na Mount Chiliad prostě. To nehodlám ten test skončit tady. Nehodlám prostě skončit tady. Pocit, že tady někdo prostě jako naštvaný. Jak naštvaný? Už bych byl naštvaný. Kde je Mount Chiliad? Krásu, jak to, že mu ten pick-up tak jede. Že dobré je, vole. To je jednoduchý. Je. Ty vole, co děláš? Já jsem nic neudělal, jsem si tě ani nedotk. Jo, jasně. Já, kámo. Hm, přesně. Ani jsem si tě nedotk. Ty seš, kámo, retardovaný úplně. Já nic nedělám. Ani se mě nedotk, vole. Ani jsem se tě nedotk. Zase se mě ani nedotk, kámo. Nikdy se to prostě nestalo, taková věc. Jedu. Naštěstí můžu prostě vyhrát tady ty prostě jako závody. Jo, takhle, kámo. Jo, takže nás bude bourat, že nás schodí. Aby nás schodil a přijel, kámo, jakoby s rezervou třeba 2 minut na ten Mount Chiliad a pak řekne, že tam vyjel první, vole. Kámo, to nemůžeš takhle brát. To je prostě jenom o tom, kdo jako líp. No, už taky naboural, ani nestihl říct slovo řídí. Teď jsem samozřejmě taky maličko naboural, ale tohle je prostě řidičský jako skill. To není nic jinýho. Velký skill. Já ho zabiju, kámo. Velký řidičský skill. Já ho prostě zabiju, já ho odstřelím, kámo. Ne, to tady v té challenge nedělá, tady to jenom o řízení, rady, víš? Tohle je jenom o řízení, kámo. Jo, tohle není nic jinýho. A on prostě občas má problémy s řízením a omylem do tebe narazí. Jako no, ale kámo, za to já nemůžu, že prostě občas to jako škobrtne tady, jo? Tomáši, víš, že když do mě prostě budeš bourat, tak já do tebe taky budu bourat. Takže doteď do mě neboural, nebo jak jsme se o tom tady chtěli bavit? Jo, tak jako boural, ale tak středně. Aha, no, tak to já mám teda ještě v zásobě bourání tím pádem. Aj! No, ale je to tady jenom pořízení, teď nás předěl rady, vole. Ale co máme, protože nás v životě nedojedu, v životě! Takhle, jestli ti můžu poradit, Tomáši. Tak nejít offroad rovnou, ale jeď prostě co nejdíl po té silnici. No jasně, no. To nerisku. No jako musím říct, že Rady má občas dobrý rady. Rady s Radym, kámo. Ne, nadarmo přesně dělal rady s Radym. Já jsem to tady trošku pokazil. Až teď. O, ty vole. Maličko jsem to pokazil. Jsem do fízlu. Tak to mě mrzí, to je škoda. Takže, že máme Lestra. Jo no, to se bez Lestra dělali. Ona ta dodávka nejde vůbec špatně v tom offroadu, jenom ten offroad je jako pomalej. Ona jako jede, snaží jo, se. Jo, jako levý přední kolo mám úplně vohnutý jako. Rady je mimo radar. Jo, skvělý, teď tam mě naběhnul týpek tady, to je výborný. Jak jako naběhnul týpek? Trošku jsem do něj naboural, on vystoupil a šel mě zastřelit, to se děje takový věc. Zastřelil tě? Ne, ujel jsem. Koda. Kvědu. Kde je Rady, vole? Podle mě už jako na Mount Chiliad. No tak opradar, vole, jako nic neznamená ještě. Kde seš, Rady? Popiš nám tvoji situaci. Rady, kámo, jel nějakou zkratkou a mě říká, kámo, hele, fakt, jeď. Ne asi. Kámo, já nemám pravou přední pneumatiku. Mhm. Vadí to? Ale levý přední kolo mám ohnutý. Tak to je skvělý. A vadí to? Tak docela to jako vadí, no. Nejde to úplně dobře. Já se snažím policajtů. A proč jsi prostě nezavolal Lestrovi? Protože to nemůžeš, když máš tě do vězdy. Můžeš. Kámo, Lestra nemůžeš volat kdykoliv. Od toho tady je. Je, teď jsem přijel tady nějakou paní, co tu šla s batuškem, no tak to se děje. No, tady jsem mohl dát lehký offroad. Tady by jsem mohl vyplatit, yes, teď jsem trošičku si pomohl. Mě to klouže bez toho kola. Teď jsem si pomohl a jedu. A už to sypu, už to smažím. Nekompromisně, absolutně bez kompromisů. Ty vole, mě to stane, že to auto bez toho kola, vole. To je prdeli. To je hrozný.
ale vyjel si tu, jakoby podle mě nejhorší pasáž, kde se rozhoduje, jestli tvoje auto vyjede nebo ne. Jo, tak jako ono, kdyby to mělo všechny čtyři pneumatiky, tak by to jelo fakt jako dobře. Jakože už bych tam byl. Já jsem se jako bohužel převrátil, takže tě už nedojedu. Ale, jako nejde to vůbec zlé nahoru. Ty tam někde straglíš, Tomáši? Nezatáčím. Ne, no. Ne, jo! Spadnou po jedou, takže já se vyhraje ten. Cože? Jo. Jak to? Ty jsi nemusel vůbec spěchat a spěchal se. Já jsem jako chtěl dát zkratku, že jsem se neskrátil, no. Jo, takhle. Mě to brutálně klouže na té cestě bez té pneumatiky, ta vždycky ten pravá strana mi úplně ujíždí, jako. Takže je teoreticky možnost, že by mě mohl někdo z vás dohnat. Já si nemyslím, nevím. Já jsem tady udělal už několik takových chyb, že tě 100% nedojedu. A ona to dodávka sama o sobě nejde úplně rychle nahoru a strašně se naklápí, protože jak je zvednutá, tak když jedu do zatáčky, moc rychle, jak jedu po dvou kolech a musím vždycky úplně zastavit, počkat, až dopadne na všechny čtyři kola a balancuju tady prostě jako na hraně, furt. Jo, no mě to jede, jakoby i s těma třema kolama to jede fakt rychle do toho kopce, jakože i někde, kde jsem si říkal, že byl úhel tak vole 80 stupňů, tak to prostě furt jelo, takže okay. Jako tohle je jako geniální auto podle mě na výjezd na Mount Chiliad, nebudu lhát. Tak jestli, když máš máš trak vylepšený ještě k tomu, ty vole. No tak ne, si nestěžuj, kámo, ty jsi udělal Marlboro auto, tak jsi tam mohl dát. Ale já jsem neměl takový vylepšení, jako jsem měl ty. Měl jsem dát offroad kola, kámo, já nevím, o čem se tady bavíme. Ale kámo, to není offroad kola, to je o skillu prostě, to je... Jo, přesně, to je o skillu, to je skill issue tohle. Kámo, tak já... Ne. Tak teď jsem málem, kámo, se sklouznul až dolů. To je škoda, to je velká škoda. No, tak tohle se vyjíždí úplně nesmysl i se třema kolama. Já takže chápu to správně, že nás porazil Tomáš se třema kolama? Jo. Rozumím tomu správně. Jedno kolo ohlí a najednou mi chybí pneumatika, jsem právě na vyhlídce. Takže ty jsi jim vyjel až na vyhlídku. Jo, teď se tady jdu kouknout. Tak, jseš kde rady? No tak ve třetině. Ve třetině? Jo, já vidím Honzu. Honzu, přijíždí kam. Ajajaj. Já mám příšerný. Ale nebyl zase o tolik prostě, pozadu. No jako tady ten popravdu. Výjezd to je fakt jako příšerný, to se jako ani nedá pořádně řídit. No teď se zasek Honza trošku, no. Děláš? No, jako ona ta dodávka je široká celkem, ale... Kámo, já nechápu fyziku, jako co se tady děje, vole. Hmm. Počkej, kamu, počkej. Teď mám trochu problém. Počkej. Teď mám maličko problém, Tomáši. Děkuju. Už mu C4-kou, kámo. Jedu, jsem tam. Dobrý. Ale druhý místo dobrý. Prostě, jakoby jsou dny a pak nejsou dny. Jako, tak bych to prostě asi zakončil. Jde rady. Tamhle. No ještě pojedem dolů, ne? Vidíš ho? Já ho nevidím. Jak dolů? No, kámo, prostě ty jsi nevyhrál ani jeden závod rady dneska. Vyhrál couvačku. A jo, vlastně couvačku. Ty jsi nevyhrál ani jeden závod. Já jsem vyhrál cestu na letiště. Haló? No to nevím, aha, cestu na letiště, tak to jo. Ty jsi škobrzl před cílem. Vždyť jsem tam byl první. Nebyl jsi tam první. Byl jsem tam první, jezdí se na ikonu a na ikoně jsem byl první. Halo? No, jasně, jo, jasně. Prostě tím pádem to rozhodne ten, kdo vyhraje největší styl, protože jo, vlastně Tomáš tak vyhrál dva. No, může to rozhodnout. Já bych dal ještě jako cestu dolů. Kámo, cesta dolů, to je padání. To jakože to můžeme dát, ale to už není víza prostě. Můžu se ptat, co děláš, Tomáši? Pojďme dát cestu dolů, no, tak jo. Tak jo, tak pojď. Máš ten průstřelný z kola, viď? Mám. Dobrý dřív, vole, jakoby dole prostě. Za tady ten podvůdek, jedem, teď, startujem. Tomáš nám chtěl uškodit, takže vůbec nečekáme. A let's go. Kdo bude nejdřív na asfaltu, nebo kam se jede? Na asfaltu. Aj. No, tak tohle nevím. Já podle mě exploduju po cestě, ale... Tak to je DNF automaticky prostě, exploze rovná se, prohrál. Jo, Honza padá přede mnou, už ho vidím. Dobrý. Jsem tady v takový prekérní situaci trošku. Jsem taky v pěkně prekérní. Co to znamená prekérní situace? Já jdu třeba po kolech v podstatě. No já tak částečně, no. Už ne. Já jsem to podcenil. Už ne. Konečně to, že moje auto skáče, se vyplatí. Ne, já se zasekl za stromem! Jo. To máš taky zasekl. Jsem se zasekl za kamenem, vole. Všichni jsme se zasekli. Aj! Nice, díky Tomáši. Ne. Díky.
Vážím si toho. Nedělej. A jedu. A jedu. A jedu. A teď už bez záseky. Žádná záseka. Jsem viděl bez záseky, vole. No teď já jedu. Teď já jedu. Po straně tak možná, ale no, vole. Ale jedu. Jede. Hele, není důležitý jak, důležitý že. Oh shit. Oh shit. To je ono. Ne, já jsem spadnul tady do toho, vole. To je ono. Do toho potůčku. A já jedu. Počkej. A já jedu. Ne! Jedu, to kolo to strašně kouže. Jedu. Ne! Ty kráso. Let's go! Ty kráso, mě přesadil úplně na konci. Do prčic, no. Čum na to moje auto, do prčic. Tak vidíte, jak naše auta skončily. Já nemám dveře, to máš kolo. A Rady s toho udělal úplnou plechovku. Tohle už je pro dnešek úplně všechno. Koukněte se na kanály kluků, vyšte tam taky nějaký videa a vidíme se příště. Čus!